Music Story na rádiu Kiss Proton. Americká hardrocková skupina Aerosmith, co vznikla v roce 1970 v Bostonu, míří do Music Story. Crazy, Crying, Pink, I Don't Wanna Miss a Thing, Amazing, Hole in My Soul, Fly Away From Here a další hity od Aerosmith v úterý ve 20 hodin v Music Story. Jedině na rádiu Kiss Proton. Music Story. Každé úterý od 20 hodin na rádiu Kiss Proton.